Jo? Jo. To je prdel. Ty vole, já mu prohlou všichni, vole, befes. Ty vole. Říkám, aspoň všichni tam máš, vole. Skojora. Počkám, já letím, já neletím na severný, vole. Jo? Vole, jsem padal někam. Tým tady padal, nebo jeden borec? Nevím. Čá nemím dopadat, vole, ty prdy, vole, se to v životě nenaučím. Zas, vole, ty piče. Proč jsi seknutý, vůvku? Či vole, ty, ten vás se slyší, hej, to je taková paráda, vole. To se, hej. Proč mi lezeš do obchodu? Protože jsem tady byl první, no. A, keci, vole. O, vole, piča, to se nedá hrát, vole. Hej, nevidím, vole, přes ty šipy, vole. Hej, zlej jeden. Hej. Já pak pošlu screenshot, vole, to je... Jo, chuda šlo to, no. No, to je paráda, vole, trojkový batok, vole, šipy, vole, no. Hej, to kurva spravilo, vole, nažere se, vole, kurva. Víče, tam byl batěk, já jsem si ho nevzal, vole, kurva. Musím zpátky zas, vole. Máš UFO? Jo. ale rozumíme si, vole, co to je za zbraň, vole. Co má UFO, vole. UFO zbraň. Vole. Tady je zase nasraný, vole, všude. Kdyby tam někoho měl, tak se skové a nic nedělá, jo? Čekaj na nás. Někdo sem jde? Já se o sebe umím postarat. To známe, no. Oni jsou tady. Kolik? Tak jako... Jak se kvůli umíš po sebe postarat, víš? Tak jo, tak. Tu zase nemůžu projít dveřma. Ty pičo! Kde se střílíte, vole? Jsou na kostele? Ne, jsou na kostele. Ochu, ty nevíš, odkud střílej, to neslyšíš? Jo, ale tak já si myslím, že běžíš za ním. Ty už to vylučení. To je trojkový batok. On tam zase zařve, já to vidím, ochu. Kdo? Ty, za chvilku. To bude... Piča, tady s ním rotačákem, ale. Jsem. Ah, bude přede mnou tady běží, dobré. Já jdu dorazit. Tady máme další na střílíš takhle frajer z vesku? Dead. Hodím snakea a dolutit. Ty jsi někoho zapil s UFOem, vole. Já jsem měl UFO, vole. Ty ne, Olchus to vůbec nepočítal, že bys někoho zabil UFOem, vole. Tady je SKS, ale všichni jste. Byl tam nějaký loot, tykle? No už nic. Tam čtverku měl. Takže čisto, jo? Celý město pro nás? No. 100% bych si nespolíval. Potřebuji velký baťoch. A dobrý, kuň, to bude někde trojkový. Kuň to, kuň... To určitě, jo. Tady, hrozně ti to věřím, vole. Bio, fakt bio. Hej, ale někde v těch barákách vzadu. Ještě říkám, hele. Jo, ten bude na trojkovou vestu.
to jako docela dobře na hlubě, ne? Mezi náma. No protože víš, nám to všechno vyžeralo tady. Nemá tam M-ku, že ne? Startuje. Tady je to vybraný všechno zas. Klasika. A chudem šla hod tu lékárnu z podrypáku, naval to! Dělej. Naval to. Ty jdej zelený, vole. A. Tady. 9 tady bio, vole. On to tak dělá si prdel, vole. On tam nechá pičo 9 nábojů, vole. Já se z něho postaru. Nebo já mám granát. Co děláš s tím, vole? Já jsem chtěl smouka, nebo já mám granát. Hej, tady má to jejich auto. Je, tlumič mám na, na AR-ko, teď to musíme vyhrát. Chce někdo kompenzátor? To je Scar. Jo, já si to vezmu. Tady mám zásobník nemáš? Externí, jo, je tady. Výborně, dík. Tak je tam zelený, 9, bo. Ježiš, kochu, co on dělá furt? Co dělám? Já nevím, co mi furt motá před ksítem, vole. Tak já vás dělám na vás, kam jdete, nebo tak? Hej, neviděl jste někdo dvojkové baťoch? Ne. Paňu, tady je trojkové batoh vevnitř, pojď. Jo. Já mám fakt trojkové batoh, ale... Máme asi autosquad, borci, tady jsou dvě dáči, je vele. Jo, dvě? Jo. Pojď řekne, já tě vyzvednu. Já počkej, já nemám zelený nabo ještě, jo, musím polutit něco. To je druhá dáčka, je tam. Já za parku k tobě a projdu obě auta, jestli jsou dotankovaný, když taky doliju, já mám nějaký benzíny. Máš natankovaný? Jo, ty máš hodně, tak já dotankuju tady do té druhé. Kde mám to auto? Tady. A počkej, já tam vole mám jeep někde. Pojdem se mám. Kde? Já tady něco zkouším, vole. Jdem jet. Myslím, tohle budu praktikovat na koně, jestli ještě jedno do mě narazí, vole. Kam, za Zárka? Kde je Zárka? Jdem do Zárka. Jo, jdem do Zárky. Všichni rapere tady bych to vysupal to.
piče, kdybys to tam nenasel ten, vole, speedrun, tak jsi tu, vole. Pohodě. Ne, mě došel benzín, vole, kurva. Vidíš, to je základ. A tady, já tady najdu určitě. Netlumíš na SMGčko, ne? Ano! Oje, pičo, nehaž mě tady furt granáty, vole, já bych pohledal. Patře byl? Pičo, on tady hodí ten smog, jak to nenandu, vole. Je, tady brbo. To je kunda, vole, toto. To se nebyl já, vole, ale. Já nic nevím, já nevím, kde jsou. Ej, můj hangár, tahni. To rychle prolit to jenom. O, výborně, vytečí. Počkej. Hej, já si to vezmu, to M-ko, jo. Místo... Potřeba mě tady zapát. Pojď sem, vole! Ježiš, vole, já se spadl do piči, kurva, tady, vole. A já jdu za tebou, vole. Suverénně, vole. On tady skočí jak retard, já vole. Dobrý, vole, mě se tady lidi pojď, já no. Žádný problém, vole, mě tady namrdá smoky, jo. Já bych čas nebudu, já jsem mal na záchvat smíchu, vole. Já bych si vzít tady ten, aspoň tady ten ryb, vole. Ta ryb, ryb. Když píše, po mně začni střílet bufonem, vole, bude to úplně. Au. Tak to jsem nechcel takový damáže si dát, vole. No, my jsme to taky udělali, to jsem něco ty, že půjdu. Jo, oh, chupič, já tady vole, možná mám loot, vole. Vole, tam piče, jediná místo, s kterou neprohnu, tak je tam náhaže smoky, to vole. Že jsou přišli třeba o zelený náboje, vole. Hm. Haba, babla. Čeho takový záchvat, vole? Jo, to je kar normálně tady, je kar, bych chtěl. Co ty tady chceš, vole, táhni pryč, co to je moje tady. Máš kar? Kar? Jo, tam je. Ši, vole, už mám 6 lékárníček a medkit, vole. Dvě zóna? No, v piči, vole. Bude muset jít za chvíli. Já nemám skupu, kde to furt bereš ty smoky, vole? Ej, prolutím poslední barák a valím, vole, pro auto a jedem. Já, Luše, nemáš skup? Nemám vůbec, já mám... Je, moje red dot a dvojkové jenom. No, no taky dvojkové no, právě. Čtverchové. Dáš mi ho, prosím? Ne.
Ne, zabijem koně a vezmem si ho. Ne, to jsem neříkal já. Ale myslíš si... Tady je osmičkovej kouk, nice. Ale myslíš si to? Tak mi dáš čtvrkové? Já nemám čtvrkové. Dvojkovej, ne? Vole, oni už jsou u auta, to mě poser, vole, já lutím dost, vole. To bylo říkat poslední barák. Tak vole, tak ještě pak jeden, ne? Tak... Ale řekl poslední barák na poslední vesnici, vole, jinak no. To jde. What the fuck? Co je? To je? To je? Já se tady nechce čukat do toho, ale to úplně, já jsem letěl úplně do kytek s tím autem, vole, 4 saltiska, vole. To je panvička. Vole. Třeba smouknit mě. Já mám molotov, jestli chceš. Ne, to ani piču, ty mi to budeš házet pod nohy, vole. Vaši kurva, kdo mě píchá auto, do piči! Děláte si prdel, vole. Kde je nějaký funkční, kurva? A už jde zóna, vole, a my se tady motá jak rifle, vole, a ještě to přejede do piči. Jako já nemůžu, vole, to postavím, vole. Je funkční auto, fofrem. Hej, kurva, stoj, počkej, na mě aspoň, vole. Vaši počkej, vole, duša nevole. Já u koně. Já nemám bandáže ani. Můžeš blbý, jak nic nedám, protože... Kurva, to jsem řídí, vole. Kurva, to mám vzít? Tady přes George Pool. Tady na sídláky to vem na George Pool. Škoda, mohli jsme jít třema autama. Já jsem neměl benzín, vole. To je z prostřího kumějný. Doufám, že se rozjedeme, ale duše ti tam nechá, vole. Nejky tam. Ne, neklepeš, ale se bandáš. Tady někdo bude určitě, jo. Interrupted. Vole, nemůžete počkat, než nám to ty dveře. Vždycky koněvi před rypákem, vole. Teď si to zavřel sám, ale. Omylem. Já nic nevidím. Oši vole, tak kurva já nic nevidím, já mám úplně bílou obrazovku. Oj pičo mrdne vole, ten flash vole, podnipa. Oj poser vole. Pičo, až nemůžu ani chodit, vole, mě to nechce chodit, ta hra. Ubodejď vole. Čas musím v bandáže vole. Neřekl, kolik té hře je smouk, vole, jakých pičů, vole. To je neuvěřitelné, kolik toho tady je. Ty, my jsme v zóně, to je dobrý. To nemám kam dávat. Policejní stanice je tady nasraný, vole. Já se tam budu podívat za tebou, vole. Vůbec, vole. Chci granát zas, vole. Mě se to nezdá, že tady nebylo ukáž. Ne, jsou klané, tady je MK, vole, zelený náboj, všechno, vole. Tak tady taky, vole. Což to ani, já to už ani... Tady taky, vole, ochu tady to honí je, vole. Tady to, to nemá cenu ani brát, vole, já pobral už důležitý věc jenom. To je jo, no, granáty, vole. Granáty na koně. Pánev je tady, jestli někdo chcete. Jo.
Pojď tady je, druhým patře. O, mám čtvrkový sklop konečně. Ne, pane. Co tady toho je, vole? Miliarda zelených nábojů, fakt. Jeho fono. Jo, jako já už to nemám kon dávat, jako to nevystřímu, nikdy se posral. Taky ne. Tady pojď sem, dekle, pojď sem, tady máš, vole. Jeden smoke, vole, stun, vole. Nezapomeň to hned hodit, vole. Já tady mám kam dát, vole. Já tady mám kam dát, vole. Bože, ostré granát, jo, užijte si to. Ještě. Jež do prdele, vole! Kurva! Piče, já schválně běžím do hajzlu, vole! Aby mě to netrefilo, vole! A vole krok. Piča! Vole, nemůžeme. Schválně celou dobu běžím do prdele, vole, ať je to, ne, ať je to neklepne, vole. To je prdel toto, vole. Vole, já se nevím, se na koňák, je skoro depresivní. Nic neháš, vole. Tady to nic se, vole. Já tě kryju, koňu, aby tě nebylo vidět, jak se hýluješ. Jo, jo. Flashback pod nohy, vole. Ježiši, to je na hovno ta zóna, vole. Tyjo, přes most? No to ne, teda. Tady je mrtník a nic nevidím, vole, to tak nic, vole. Já vůbec, já tady do zdí, vole, narážím, vole. Vůbec, já piča, já ne, nevím, já si musel proskočit oknem, vole, já nevím. Já skočím oknem, já tvrdám, vole. Se zabije zas, vole. To je vysoko docela. Já nevím, já prostě nevím, kde jsou schody. Tady. Já jdu dolů, vole, já vůbec. Či to, jestli se někdo dívá a čeká, až moc to někdo vyleze, to se načeká, vole. Jo, no. My se tady dřív pozabijeme sami, bo. Jste důle už? Jo. Jdu za vámo. Takový bordel. Píči se za zadní sekru, bo. Já se nepřeplavu, že jo? Vůbec, jo. Tak když se vysnejkuješ, tak určitě. To... Jo, já si to taky myslím, vole. Jo. Na snejka, vole, to má jak hadí skutu. 35 vteřin, vole. To bude mazec, vole. Tak když nahážu pilule. To já žádný nemám, já mám jeden energeťák. No, 3 painkillery, že dá, když si chceš. A, palba před nama. Už to začíná, je to piči, a už jsme dohráli. To vidí hned, vole. Tak úplně, úplně realisticky to vidím. Už jak to tam luplo, tak vole, je to úplně jasné. Piče, mi se chce smrka, nemůžu se zastavit, vole. Ty si to zmáčky nahoře a tím rovná se. Aspoň jsme v zóně. Mohlo by být tady u nás na mostě, tyva, to by bylo dobré poser, vole. Nedobit mi tady. Nezaž, to jsem ještě asi nezažil, člověče, tady to. To nám to zase... Nepojde nám někdo dozad? Já si nevyslím, že tady má tam nebo nikdo jít, my jsme Jiri jak retardí, vole. Máte někdo ten painkiller nebo něco? Já ti dám jeden. Sice nezasloužíš, ale dám jeden. Hej, už mám jeden medkit a šest lékáren. Jsi lékárny? Já, je lékárny v pohodě. Máš dušiku? Jo, jo. Já bych počkal. Ale tady výborná na motorka. Schoval, já bych se tady normálně došel schoval za to auto a počkal ještě. Hej, ta zóna je fakt blízko, vole. Já bych počkal až tu minutu bych počkal tady. Pojď sem dekle, tady spočkejte, vole. Hej, nebo já tam jdu. Zbytečně, vole. To je blbost, tak se vytáhnu, vole. Jsem vzal
Já vím, že to převě zaskočil do moře teď, vole. Tak kde jo? Bude v moře, jo? Jo? Hej, no, já tam nemusím, já tam nemusím, aha, ne, kurva, no tak jo. Dívej se, aaa, už jo, už taky, vole. Dělal jsi to taky, jo? Jo. Cestičku pohoda, vole, úplně easy. To musíme jít pod most, vole. Rovno. Ale jo, to je dobrá pozička, vole. Že vy máte auto, jo, a jedete M16, jo, daný. Jo. Blízko tady, vole, někde. Já hodím snakea. Už nejde na snake. Panáku před nám. Já tady. No dejte si, vole, zapte se. By the way, nemáte nikdo red dot? Na nic ne. Bohužel. Já mám totiž ten na AKčku hologr. Ta zóna tak, vole, to je tak těsný bude. A nevidím, že zadu nevidím nikoho běžet. Že ta M-ka bude hodně kopat na ten automat, si myslím. To je na tým dobré ten kompenzátor, no. Co to zhodná, vole, to ne. Já se tady úplně libově, vole. Tak já spadá, že těch paráka, tam nevidím nikoho, vole, těch paráka, vole. No, bude muset jít. Kdybych tam přeběhl, ty brďo? A teďka už, víš, jako by jsme... Jo, no. A ze zadu tady těch baráků zleva, ne? No, můžeme si tady auto, ve. To by udělal bordel, ne? Asi jo, no. Budeme zleva? Já bych šel tady, no, jak jsem teď, tak tady rovně, má těma barášama. No tak jdem, vole, já už tady nemám čas. Ty čuníci jdou. Takže by se to hodili na... No Harry Potter není v zóně, ne? Chceš si na vědičku Harry Pottera? Tak to dostávám. Před náma, vole. Tam, vole, z mostu nebo někde? Jo, kompenzátor výtečný. Tady bandážu. Jsou kompenzátor. Teda kompenzátor, painkiller si dám. Teda si dám kompenzátor. Je si kompenzátor. Tam jsou vzadu borci. my jsme se, jako my, až sem jsme se dostali, jo? Jo, já říkám, ale čím větší děláš pičoviny, tím je to lepší prostě. Vypadá to, že jo. Když bereš fakt to, a když jezdíš autem jak creeple, vole, děláš pičoviny, tak se tady doplazí, bude do posledky. Já bych šel do těch baráků, kde jsou, tady jsou v zóně, vole. Jeď, běž, vole. Já se si právě, nevím. Má už jsi mrtvé zase. Ne, oni jsou někde, vole, tady v té prdeli, vole. Oni jsou někde podle mě pod tou... Tady, víš? Pojďte tu, chci. Vole, ty ludro. Zavřel jsi tam? Píčo, to je zelený. Jo, ještě lůči, pane, ještě. Hej, tady je čtverkový skoup, jestli chcete.
potřeba ty, no. Nevyvzal ně vůbec, co ve? Minimálně tady jde jedno místo. Já jsem tam na 90, na 105 za kameňama. Jak jsme běželi, tak nás furt stříleli, no. Jo, běží tady borci, k nám tři k nám běží. Teďka do baráku nám běží tři borci. Vaši tři borci nám běží do baráku. Hodím granátu v ní. Ne, oni tady vedle, vole. Jo? Jo. No. Běželi tady k nám, já mám všem molotov. No, lezou sem. Lezou? Jo, otevřeli dveře tady. Jsem hodil. Ah, jo. Naproti, vole, jste proti šel baráku. Granát sem letí. Zavři se, zavři to! Kde jsi byl, vole? Tady s tebou, vole, ale mi to knuklo. Potřebuji. Vol. Kde jste vy? Baráku. Aha, my jsme tady poknakovaní. Jo. Super, takže si jenom to. Nemáte energie, painkiller? Už nemám, poslední, ale. Tyho zóna za 15 vteřin. A tady jsi sorry, z toho okna. To jde, no. Uhni! Já tam chci blízký, když oni to hážou. Aha. Uhni, vole, ty jsi vole. No. Och, jo. Pičo. Eba, prd.